Takže vítám všechny u dalšího Photoshop tutoriálu, ve kterém vám ukážu, jak udělat tuhletu spirálu, nebo komu to připomíná, tak může to vypadat jako spirála, když vejdete vlastně do Stargate, do té hvězdné brány, tak když tím prolítáváte, tak letíte takovým tím tunelem, takže to může připomínat taky. A vám teda chci ukázat, jak to udělat zase v různých barvách. Já tady mám nějaký 4 připravený a pak tady mám připravený druhý a to je vlastně duhová, ale mně se to moc nelíbí. Ukážu vám, jak udělat všechny tyhle druhy, ale nejlepší je podle mě tady jenom ty jedny barvy, jo. Mně se líbí asi nejvíc ta modrá a tahleta, taková hnusně žlutozelená. A já se do toho teda pustím. Typu to tak na 2 minutky, tak zkusíme se vejít do 2 minut. Takže soubor nový, rozlišení 1024 na 1024. OK. Přebarvíme tuto vrstvu na bílou, vytvoříme novou vrstvu, přebarvíme ji zase naopak na černou, a to z důvodu, že teďka použijeme vykreslení oblaka. Kdybychom měli jenom tu černou vrstvu, tak se vůbec nic nestane, takže potřebujeme i tuhle tu bílou vlastně, aby se to tak nakombinovalo. Takže filtr, vykreslení oblaka. No, se mi moc nelíbí, já to trochu změním, stačí Ctrl F, je dobrý, když tam je někde jakoby víc černé. Jo, třeba tohle, tady je taková hodně bílá, tady je hodně černá, jo. Takže by to mohlo vypadat dobře. Co dál? Filtr, se skupení mezotinta, pardon. Tady budete mít asi malé tečky, takže nastavte si krátké rýhy. OK. Teďka co dál? Filtr, rozostření, kruhové rozostření. Zase tady budete mít asi tohle všechno a toto tak na 0. Takže dáme přiblížit, vysoká kvalita a míra na 100%. Říkám na 100%, ne na jedno. Tak, OK. Teďka se to chvilku našte. Tak jo, super, načetlo se to. A teďka vlastně si tu vrstvu vidíte, vypadá to už celkem krutě. Tady je to černý, jak jsem říkal, a tady je to hodně bílý. Teďka si tu vrstvu skopírujeme, takže Ctrl jo, necháme ju tak. Dáme filtr, deformace a zkroutit. Zase tady budete mít tak 5 bodů. Nastavte si to na 100 bodů, asi tak, jako můžete dát i víc, ale těch 100 bodů je optimální podle mě. Takže 100 bodů, OK. Máme označenou tu vrstvu, dáme režim a zesvětlit. On se nám vlastně jenom ta zkroucenina bílá tam vyrije do toho, nebo jak to říct. Teďka dáme Ctrl E, aby se nám vlastně ty dvě vrstvy sloučily a obarvíme ju. Takže obraz, nebo já vám prvně ukážu, jak udělat tu barevnou. Takže nová vrstva, vezmeme si nástroj přechod, nastavíme tady tu duhu, tohle schovám zatím, a vezmeme to úhlopříčko, aby to vypadalo zajímavě. Máme tady duhu, dáme normální, překryt a zobrazíme a máme to tady duhový. Teďka, když tam tu duhu nechceme, tak vůbec se s tímhle nemusíme zabývat. Máme to černobílý, dáme obraz, přizpůsobení, odstíná sítost, kolorovat a už si jenom hrajeme s barvíčkama. Jo. Takže já doufám, že jsme to stihli do 2 minut, já se na to potom ještě podívám. Takže toto je všechno z tohoto tutoriálu, doufám, že si z toho něco odnesete, doufám, že to nějak využijete jako vždycky a ahoj.